Opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom to Crown za DLC Deadlands. A my stavíme loď. Loď je rozestavená, loď se staví. Uvidíme, jak dlouho nám to bude trvat, pač peněz je teďka pomálu, zima je tuhá. No, sraněla. Ale vypadá to, že bychom měli být v klidu. Minimálně teda teďka už jako z jedné strany jsme v klidu, jo? Zničený parchant na molu. Tam je to čistý, tak to by bylo fajn. Tam teďka postavit, jestli bude mít peníze, no to já se obávám, že na to nebude mít peníze asi. Pojď sem, má někdo prachy? Ale tam budu dřív, já tam budu dřív, ty! Aha, dej to sem, tak. No, na to rozhodně nemáme prachy. Teď jako jediný plus v podstatě v tom, že ušetříme za nakupování těch zápalných sudů tady. Ty už nemusíme kupovat. Teď už, jako teď by bylo fakt jedině super přesunout ty vojáky na druhou stranu, že jo? To by bylo super. To by bylo krásný. No nic, tak jedeme tam. Já je nebudu verbovat, ty bláho, protože já bych je naverboval. Oni se hodí vždycky lidi, ale co já s nima budu? Tady ten portál, k čemu ten portál by se nám hodil? Teď asi k ničemu, teď by to bylo plýtvání peněz, si myslím. Teď by to bylo asi plýtvání peněz, ale až budeme mít peníze, a je, vlna už jde. Až budeme mít peníze, tak bychom tam ten portál mohli možná postavit. Zatím takhle. Zatím... Au, dvě vlny? Ty krásou, oni asi můžou posílat jako dvě vlny, ne? Nebo jako... Ty jo, jak to funguje? Posílají dvě vlny? Posílají vlnu z každý, jako... Jedna vlna z jednoho portálu, druhá vlna z druhého portálu, nebo... Dvě vlny z jednoho portálu. No to je asi ve výsledku jedno, že jo? Protože stejně když zničím jeden portál, tak ty vlny furt budou chodit z dalších portálů. Já mám teďka tak akorát peníze na teleport. A to využijem ten druhý teleport. Ne tenhle. Ten druhý nás dostane dál. Ten brouk mě začíná lehce otravovat, pane brouku. Mám jediný, to je všechno, já nemám víc peněz, jsem bez peněz. Ty já možná zajedu asi, oni to přežijí, počkej, on je měsíc. Já jsem si nevšiml, oh no. Aha, nevyberu si vlastně peníze, když je zavřeno. musím mít, až bude otevřeno, si musím zkontrolovat otevírací dobu taky někdy. Já musím pomalu pač, když tam dojedu a bude tam průlom. A bude tam průlom, tak já nestínu. A nestínu uprchnout. No dobrý, zeď tady stojí aspoň, ale těch lidí mrtvých, nezaměstnaných je tady spousta. Ne, ty bláho, zimo, jdi do háje už. Hele! Už se otepluje. Už je tu tráva. Oh, yes. Farma už je... Nastává jaro. Teda ještě sníh, ale už bude jaro. Paráda. Takže přežili jste? Ty vole, my jsme přežili. Ty kráso. Ne. No jako jojo, proč jsme tady, ale jako ne. to jsou věci. Tak jo, tráva se musí rozšířit. A pak se bude moc rozšířovat i my. Všichni po jednom zlaťáku. No, to zatím stavit nebudeme. To je dobré, no. Tak to jsme přežili, to je fajn. Slípky už jsou tady. Je, jaro je tu. Slepice šílí. Tak, pojď sem. Člověče. Drahý člověče. Zubožený. Další. Zde. Ještě to byl jeden? No, asi nic dobrý. Tak jo, to je paráda. Doufám, že nás nechtějí jenom napálit, nalákat.
tím jarem, že to, že za chvilku bude zase napadne sníh a je potom. Ne, to snad ne. Vybereme si prachy, že jo? To jo, to si vybereme. Já nemám už, aha, ok. Tak, vybereme. Už ubývá v pokladnici nebo neubývá? Vypadá jako, že neubývá, tak asi dobrý, ale... Tady jsme přišli o jednoho rytíře, nepřišli vlastně. Dva byli z lodě, jeden je extra vpravo a jeden je tady, ok, čtyři furt stále. Dobrá, kde je ten nezaměstnaný nuzák? Ta holota, kde seš? A to je dobrý, máme tam obranu, je v pohodě, to přežijeme. Takovýhle mrzký útok, ale... A tady je, on byl schován někde. On byl někde schován. Tak jo, teď musíme co? Vydělávat penízky. A opravovat loď. Pojďme nějaký farmáře ještě, ty se budou hodit. Dva farmáře dejme třeba. Zatím, nebudeme to přehánět úplně. A... Kudy tudy? Půjdeme doleva normálně a půjdeme... Teleportujeme se. No a pak se vrhneme na... Teď teda asi já už nebudu se aktivně nějak probojovávat doleva. Možná jestli tam je nějaká blízká zeď, tak bych ještě jednu postavil, ale na to už pak dlabu. A pojedeme... Jo, počkej, já nemůžu použít ten portál vlastně do prčic. Já bych byl už pak mimo hradby. No a dostavíme loď a pojedeme na první ostrov a tam to začneme bombardovat. Tak jo. Napapej si. Přistávka na občerstvení. Drobná zastávka tady před mostem. A jedeme dál. Jedeme dál, huší. Tohle si vezmeme, proč ne? Ježíš, tady jsme to přežili úplně asi bez problémů, to je krásný. A hele, už mi začínají produkovat penízky, hoši, to je, ty bláho, to bude peněz zase, to nebudu mít kam dávat, ale to nebudu mít kam dávat. Do banky to budeme dávat asi, do banky. Tak, počkej, zeď, to je důležitý, proto jsme tady. Kde je další zeď? Až tady. Tak to je blbé, ale upřímně si myslím. Za mě si myslím, že to není úplně ideální, protože bychom to měli strašně, když ji probourají, jakože probourají třeba, tak by to měli strašně daleko pak sem, že jo. Když to tady, když probourají tuhle, tak se stáhnou sem a je to poměrně blízko, takže mají větší šanci se bránit. OK, takže tady už další výstavbu neřešíme. Tady jediné, co na tomhle ostrově teďka budeme řešit, je loď. Loď a maják. To musíme dostavit a pak to má. Pak jedeme na první ostrov, že jo, co dál, co jinýho, tady už nic jiného není. Ale jedem, jsi snajdl lost, jsi nějaký nenažraný. Další chudák tady. Oni jdou až sem takhle daleko, a to jako proč? What? Jak je to možný, že jdou takhle daleko? Sorry. Loď je... Dobičkej. Tady je další portál. Ten nás přesune úplně napravo víceméně. A tady... Vezmeme tenhle portál, ten nás přesune k lodi blíž. Wow. To je horší jak... Tyjo, moskevský metro. A to ani nevím, jak hrozný je moskevský metro. Tak, tohle to... Asi vyprázdníme měšec, není potřeba šetřit. Teď už příjmy budou solidní. To je všechno? Aha, výborně. Farmy tu jsou někde? Já vůbec nevím, kde mám rozesetý ty farmy. Tady je jedna farma, tady může být farma, hele, normálně. Chceme tady udělat farmu? Můžeme, proč ne? Je to další příjem peněz. Co by ne? Hele, pojď sem. No, dík. Jsem si mohl myslet. Jo.
Měl je tam. Měl je tam ty peníze. Tady je další farma, tyjo. Zase to nebudem přehánět. Zase to nebudem přehánět, ale... Tak, tady máme portál. A tady už žádná farma není, to je zajímavý. OK. Já si myslím, že tady mám nějaký farmy cestou. Ale ne, hele, pojedeme se teleportovat, nebo počkej, pojedeme se teleportovat, pojedeme, kolik já mám peněz? Málo, to mi nestačí, tyjo. Dík, to mi nestačí na maják lepší, ten musíme dodělat. Tu loď musíme dodělat, tu farmu tady ještě dodělat. Ježiš, toho máme na práci, ty bláho. Dobrá, to dodělejte. Nový farmáře naverbovat. OK, takže se vrátíme zpátky. Tady by měly být nějaký farmy, myslím, že cestou. Ne, jo, jo. Co jo, tady, no. Je taková jedna zaprděná farma tady. Pff, jeden zloťák. Vy máte peníze určitě, hoši. To si pište, že máte peníze. To je jasný, ale. Tak, ale málo. Já nemám farmy, jo. Já mám málo farm. Bude z tebe farmář. Z tebe taky. Počkej, já nemám. Já mám 3. Jsem chudý. Jsem chudý. Jsem bohatý. Yeah. Tak jo, pojďte sem. Další 3 farmáře, nebo 2 takhle, další tady. A díky. Jak to vezmeme? Doleva bude lepší to vzít. To nás teleportuje doprava. Prom, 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 prom. Prom, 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 prom. Já bych mohl vzít toho lítajícího toho joudu, že jo? To jako jo. Toho lítajícího netopejra. Ale... Nechce se mi. Tak, vezmeme tenhle portál. Já bych měl koupit... Bych měl koupit zápalnou tu. Zápalnej sud? Ale ne. Ježiš, ty už jsi zase unavený. Co to je za brouka tohle? To je nějaký brouk. Těžce unavený, jo, bez fyzičky, bez výdrže, nezajímavý, takový úplně nějaký divný. To je, kdyby Beatles měli mít 5 členů a tohle byl ten, který se tam nedostal. A nakonec se rozhodli, aby měli jenom 4. Ha. Tak pojďme postavit tohle ještě. A to budou stačí peníze. Lepší maják. Nice. Můžu ještě lepší. Jako já vím, že můžu, ale jestli ho můžu, můžu. Můžu, můžu. OK. Dobrý, ale nemůžu, protože nemám peníze. To mělo být spíš můžu, ale nemůžu. Můžu ho postavit, ale nemůžu. OK. No, vysypte to. Ježišmarja, to je únavy tady. Žere to. Tu trávu tam, nebo co to tam žere. Ty vole, ostrostřelec. Vy nemáte nikdo nic tady. Ty střelci, já musím asi víc střelců naverbovat. Oni je podle mě docela málo lučišníků jako... co lovějí. Nebo málo. Oni tak nějak divně furt chodějí ze strany na stranu. Oni jsou strašně nespolehliví obránci. Ne, počkej, ty ne, a ty máš jeden, OK, dobrý. Já myslím, že na mě vysype, já nevím, vysype celou igelitku zlaťáků. Ne, kábo, nepočkej, já nemůžu. Moje igelitka je plná. Proč všichni utíkají teprve teď na obranu? Teď už tam máte dávno bejt a bránit. Vy nuzáci. Bídáci bídní. Peníze. Ne, jděte s tím do háje teďka. Zase tady sypou milion peněz.
Ok, cool. Uf. Ok. Já jsem si říkal, že on za celou tu dobu ani jednou se neobjevil, že musí být nakonec. Ok, dobrý. Uf. Uf. Co teď? Loď máme opravenou, je jaro. Máme spoustu peněz. Takže asi se... Počkej, takže co? Takže uložíme nějaký peníze ještě do banky. Vybereme další prachy a pojedeme na první ostrov už. Už nemá smysl to se tady zdržovat, díl. Ježišmarja. Pojď. Já budu potřebovat hodně peněz na tom prvním ostrově. Já myslím, že tam mám něco uloženého. Snad. Pač to bude poničený. Tak, něco odhodíme, něco vezmeme. Naverbujeme další lidi, aby tady byli. Naverbuju tak dva stavaře. Jeden, dva. Počkej, jeden, dva. Jeden, dva. Naverbuju lučišníky. Jeden, dva, tři. Čtyři. A... Tady je farma. Máme peníze? Máme nějaký peníze, že bychom už jeli. Máš peníze? Tyhle, jako asi můžeme jet už. Počkej. Už máme plný měšec víceméně, tam jako vejde se tam ještě. Wow. Hele, vezmeme co se dá, on to popadá. Tak. Ne! Ten měšec tam padal. Já ho viděl. Tak. Výborně, loď máme. Máme postaveno i tohle. Já myslím, že jsme tak nějak jako připraveni. Není, co bychom ještě měli dělat, takže... Počkej, to ne. Chyba. Já jsem to málem celý pokazil. Jako, to už se mi jednou stalo, hele, to už se mi jednou stalo. Zapomínám cinkat. Tak dál, pojďte, hodem. Uh-oh. To jako by bylo fajn, kdybyš přišli jenom zprava. Ty rytíři, ale oni přijeli asi zleva. Počkej, já zkusím naverbovat něco doleva, ty bláho. Bude to? Nepůjde, já tu mám plno. No jako půjde. Počkej, naverbujeme z téhle věže, uděláme tu super duper rytířskou věž a naverbujeme jedno extra rytíře doleva. Bychom ještě mohli pro jistotu. Já jim nevěřím. Oni ty rytíři určitě půjdou zleva, ne? Nebo nepůjdou? Já myslím, že půjdou. Jdou tady lučišníci, ale to nic. To nic, to neřešíme. Nemají peníze ani. Zrada. Ale vypadá, že rytíři nejdou. Kurňa, tak to je v pohodě, ale v tom případě. Když si nejdou rytíři zleva, jestli budou jenom zprava, tak já jsem v klidu, jako já neřeším. Ale dobrý, máme co máme, jdeme. Už ať jsme pryč zase, už ať jsme zase pryč, pač, to je... Herbiti, pojďte, jdeme. Ať vás může někdo zase unést. Možná vám zachráníme, já si vždycky myslím, že jsou taky sourozenci asi, jako, taky staříci. Jsou taky... Bráchové a ségry a... Tak, mapa. Pátý ostrov. Ojojoj. A pak je další ještě. What? OK, tam jsem se nikdy nedostal. Ale v podstatě takhle. Teď jsem úplně nejdál, co jsem kdy... To jsem nechtěl. Ale dobrý, no. Tak jo, no. To jsem nechtěl.
Jsem se překlik. Ne, to nevadí, no, tak jdeme. Pátý ostrov. Jsem chtěl říct, že jsem nejdál, co jsem se kdy dostal zatím. Teď se musí unavit, fakt. Takže uvidíme. Tyjo, ten jelen by byl ale stokrát lepší normálně. Oh. A je. Tak to jsem zvědavý, jak tohle dopadne teda, když jsem se takhle přeto překlikl. Jednoho tebe a jednoho určitě tebe. Možná jsem nemusel stavaře jednoho. Možná stačilo. Možná stačilo dva lučišníky. Stavaře mám totiž, tak oni budou v pohodě, ale no, uvidíme. Raději takhle. Tak, co tady máme? OK. Třeba mince nějaký? Ne? Mince? Truhlu s mincema, ne? Ne? OK. To nic tady není. Ani nic. Jako jsem myslel, že bude portál dávno, ale není tady portál. Kurňa, ten jelen by se mi teďka hodil stokrát víc, než tenhle brouk. Prkínka. Do prkínka. Jsem to pěkně zeslonil. Hele, co to je za strom? Oho, to neznám. OK. Za drahokami. A já nemám drahokami, ale. A já jsem pěkně daleko. A tam je nějaká ruka vzadu. Ah! To si děláš srandu, what the fuck? Ah! Oni už jdou. Vždyť byl poledne skoro. Ono to je daleko, že jo? Tak oni musí být včas. Musí být předčasně. Teď se mi unaví. Brouku. Tady naštěstí jsou přestávky, to musím využít. Tady tyhle přestávky. Pit stop. Pit stop a jdeme. No, mňou. My jsme byli pěkně daleko, ale. A on by měl být taky rychlejší v lese, ne? Brouk, myslím, že tamhle cupitá mu se práší spod. On nemá kopejtka, co má? Co mají brouci? Pařáty. To je hnus, že na mě už utočí. Bude nám stačit taková chabá obrana. Tohle upgradeovat zatím asi nebudu. To je marné. Hermiti, střežte se, schovejte se, chraňte se, braňte se. Lučníku, pojď za hradby, teda za palisády spíš. He, druhý, pojď, kámo, utíkej. By se vzal druhý, jo. Já on jak se šel z toho, z té lodě, z toho koše. V lodi, tak se stal zpátky tímhle lučišníkem. OK, takže tady by měli jít nějací asi taky, ale hlavně by měli asi útočit tady, ne, z téhle strany. Možná. Tady budou teda útočit taky, ale tady jich nebude tolik. Dobrá, to jsme přežili. Yikes. Já jsem na vteřinku jsem přemýšlel, že půjdeme bez, jakože, že ušetřím, ne? A že půjdu, že se pokusím tu první noc přežít bez toho, bez hradeb. Jo, no. Ty vole. To by byl dobrý nápad. To by byl skvělý nápad, tak jo, no. Hele, tak plány nevyšly, kvůli překliku. Tady je nějaký zase hermit, ty novej, s nějakým rohem. Au. Tady je nějaký nový hermit. Hele, tábor! To jsou věci, tak aspoň něco jsme našli a to můžeme využít. Nyní budeme zase spět. Ty kráso, víte, jak dlouho bude trvat, než se dostanu na první ostrov? O 10 epizod později. Doktor Zed se překlikla i na 6. ostrově. Ne. A nechci, já jsem chtěl jít zpátky na první.
Ach jo. Možná vybudujeme jen to nejnutnější a půjdeme prostě hnedka na první, ne? Asi, nebo... Jako... Opravit loď a jet, nebo odjet bez majáku je docela asi dost drahá sranda, mi přijde, ne? Jakože by to bylo... No, kde on je to? Ono je poledne. Že by to nebylo asi nějak extrémně výhodné. No, na tohle rozhodně nemám peníze. Si teda nedělám iluze. Stavaři, můžete jít sem třeba? Vždycky vyhodí ten penízek bokem. Vy asi nemáte žádný prachy, tady není co byste lovili, co? Ty jeleni to je na deal, oni vydrží co, tak většinou 3 zásahy, takže jako zásah odeběhne pryč a pak zase čekat, než se někdy vrátí zpět. Počkej, já potřebuju, tam budou mince nějaký na zemi určitě. Nejsou, OK. Tak jdeme ale, pojď kámo. Tady se můžeme prodloužit, rozšířit. To by nebylo špatný. Relativně rychle. Já musím rozdělit ty své schopnosti. Na jednu stranu dát to posílení těch bojovníků a na druhou stranu dát tu blbost na zem. Nemůžu dát všechno na jednu stranu, to by pak ta jedna byla příliš silná, druhá příliš slabá. Tady si takhle nachystáme a prdneme sem zadečkem na zem ten sliz, či co to je. Tak pojďte, pojďte, dělejte, já na vás čekám. Už jsem tady, tak bum. Bum. Probojovali se, ale zvládli jsme to. Nice. Tak, a tady se taky probojovali, ale zvládli jsme to. Nice. Takže, to jsme všichni zvládli, to je hezký. A teď upgradeujeme tohle a budou z toho kamenný zdi. No, hohoho. Počkej, nebo ještě ne? Ne. Oni z toho nejsou ještě kamenný zdi. Ještě jeden. Teď jsou z toho ty lepší, dřevěný. Oni se to ne... Oh, počkej, opraví se ta zeď na tu zeď, nebo to zůstane tou základní? Ne, protože teď se to mělo vylepšit na tu lepší dřevěnou zeď, ne? Že jo, jenže teď si, já jsem to měl zničený, takže se to nebo... Ne, ne, ty vole, to není, nemám dobrý den dneska, nemám dobrý den, to není to. To není ideál, značka. Kikiriki, já vím, ale čeče. Hele, pojď postavit tady lepší zeď. Tady postavíme jednu lepší zeď vlevo a tady tuhle stůl vpravo vylepšíme. Tady se ještě nebudeme rozšířovat, tady jenom postavíme tohle. Tady pak můžeme se rozšířit. Mohli jsme se rozšířit, sakra, já jsem nevěděl, že tady už je takovýho prostoru. Dobrá, tak nic, to nevadí. Kurňa, tak to jsem přišel... Pár zlaťáků zbytečně, no. Jajajajajaj. Počkej, kde to je? Tady to je. Ok, jo. Dobrá, no nic, helejte se, dneska mi není souzeno, dneska mi není z hůry dáno, dělám samý blbosti. A raději než v tom pokračovat a dělat ještě větší blbosti, tak to dneska utneme, stejně máme za sebou už nějakých 29 minut, co to je. A jo, pro dnešek to je všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.